Jak uvázat fender? Začnu tím, že si jej nechám vevnitř v lodi, aby mě netahal za lano, a budu jej vazat za takzvaný railing, to je tady toto lanko. Připravím si lano a budu vázat lodní úzel. Lodní úzel zavážu tak, že si připravím lano a představím si, že toto lano je osa. Od osy mám prostor vlevo a vpravo. Vezmu konec lana, přehodím jej přes railing na levou stranu osy, tady si jej chytnu rukou, tu ruku tam držím a pokračuju s volným koncem lana na pravou stranu osy a protáhnu kolem dokola kolem railingu a protáhnu lano tam, kde mám ruku. Díky tomu mi vznikne lodní úzel, který má tu výhodu, že jde velmi rychle posouvat. Fender potom přehodím a v případě potřeby si můžu udělat na laně ještě pojistku, obyčejný uzlík, který zavážu kolem lana, který vede k fenderu.